Ulicemi Prahy už za několik dní bude projíždět vítězná tramvaj s názvem Noční Praha. Soutěž o nejlepší polep tramvaje, kterou vyhlásil magistrát hlavního města Prahy ve spolupráci s pražským dopravním podnikem na začátku letošního roku, byla určena pro třídy druhých stupňů pražských základních škol a víceletých gymnázií. Stojí to určitě za to. V okamžiku, kdy přišlo 200 návrhů a ono to dá spoustu práce něco podobného vymyslet, navrhnout a ty děti to baví, tak je to určitě záslužná činnost a určitě to budeme opakovat, je to hezký. Křest tramvaje se uskutečnil ve vozovně Střešovice. Vítězná třída se poté touto tramvají svezla po centru Prahy. Je to hezký. Jo, hezký, líbí se nám to. To když jdete po ránu do metra, tak lidi jsou většinou takový trošku otrávený a tohle by mohlo pobavit a rozveselit. Cílem soutěže bylo podpořit zájem mladé generace o městskou hromadnou dopravu, což se podle organizátorů zdařilo.